Vítejte u dalšího videa. Dneska nám oficiálně začalo jaro a já jsem se rozhodl udělat takovou speciální jarní cenu pro můj online kurz karetních kouzel, ve kterém se naučíte, jak jistě dobře víte, 50 opravdu skvělých karetních triků. Takže ta jarní cena je pouhých 990 korun, oproti původní ceně je to sleva 600 korun, takže si myslím, že ta jarní nabídka je opravdu velmi pěkná. Jak jsem říkal, 50 skvělých karetních kouzel, podívejte se na mé webové stránky party-triky.cz, odkaz dám hnedka dolů do popisku videa. No a já se samozřejmě budu těšit na vás všechny, kteří se rozhodnete tento kurz si zakoupit. Budu se těšit uvnitř tohoto kurzu, kde se společně naučíme krok za krokem 50 opravdu skvělých, efektních karetních kouzel. Takže uvidíme se uvnitř kurzu.